Teď. Tak čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tato mapa se jmenuje klasický Minecraft parkour a tvořil to tady nějaký, jak se jmenuje, Tetrix ze Singapuru, takže tady, jak jste si jistě už všimli, tak tady máme dvě možnosti. Může vejít buď to na čínskou verzi nebo na anglickou verzi. Zekir chce jít na čínskou, tak já mu přeju hodně štěstí. A čakala, chamala, sushi, ala, chama. Tak jo, já si můžu přepnout F5-ku, jinak dneska máme pátek 27. února, 3:15 odpoledne, já si pouštím stopky. Zaujímavé. A zoom, bič. Jo, jinak řekli, že si konečně nainstaloval Optifine, tak snad ty FPSka trošku pojedou líp. Teraz mám 60. Takže to tady máme. Set spawn. 30, no to je jedno. Tak já bych si jako, já jsem mal i vtedy Optifine, ale že mě to nešlo na server se připojit. Aha. Tak nic. Takže pravidla. Hrát na písku. Vítejte na mapě T3C. Vytvořeno Tetrixem 1993 ze Singapuru. Běžte. A možná se ještě udělat věci. Tak to je po anglicky. To není nič po čínsky. Jsi tam už? Počkej. Ne. A tady to brzy přijde, čili to bude možná nějaká druhá verze ještě té mapy. To je čínská, to bude přičiněno. To bude nějaké karate. Tady máme. Musíme hrát na Minecraft 1.4.2, no tak se to nebude vadit. To je jedno. Command bloky nemusí fungovat, a nám to funguje na mulťáku, já to tady mám povolený. Čili to tady máme všechno. Hop, hop. A to je čínská. Pro japonské, české a německé hráče. Pokud mluvíte anglicky, nevadí. Vemte si z Česky. Ale česká, tak počkej, jak já ti přečtu Česku. Vadí ho přečíš česky? Nebo češtinu? Vítejte na T3C, Tetrix 1993, třetí, nějaký kurz. Tato mapa je vyrobena od Tetrixe 1993. Tato mapa je původně v angličtině. Překlady mohou být nesprávné. Pravidla hrát na písfu, žádné lámání nebo umístění bloků. Můžete používat cheaty, změnit čas a počasí. To už jsem udělal jednou. Některé fáze nebo výzvy mají zvláštní pravidlo. Musíte poslouchat. Na přeskočení etapy v rámci výzvy. Váš game mod musí být dobrodružství, ne survival, takže se ještě nastavíš tak adventure a to udělám hnedka. Ty odkud to vlastně to má 29 stránek. Terminologie, no tak to je jasný. Challenge. Takže když tam bude cedulka s nulou, tak to je velmi snadné. Jednička snadné, dvojka normální, trojka obtížný, čtyřka velmi obtížný, pětka extrémní. Díky. Šestka velmi extrémní a sedmička bláznivý. Ježiši, tam. Fuj. Challenge 1. Ten začátečnický hřiště. Obtížnost 0. Stáž 10. Žehlička budova pro začátečníky. Jasně, a tady jsou potom, co vás čeká v různých arenách, tak já si to nechám. Hřiště. Pozri si druhou stránku tohto tu. Číština? Také challenge. Počkej, první challenge si. Co jsi tam tu? Ej, jsem kde byl fotit, nechám. Svan Garden. Ten to je německý, no tak teraz mám za to. Tady jsou tady ty stringy. Ježiši, nic nevidím. Co nevidíš zase? Jasně, tady jsou nějaký cedulky ještě, to co mi číst moc nechce. A za kterou spadnu Skype, asi to tak vypadá. Zekir. Počkej, on spadl asi fakt Skype, ale u mě to není. No, slyšíš mě? Ne. Jo, spadlo, ne, teďka. To je jedno. Vlastně tady jsou různý ještě pravidla. Smart moving. To by se hodilo, no to je prolizání. Takže co pak tady máme? To je best mod, toto. Smart moving. Nemáš ničit. Aha, to bylo z toho nejdu ničit. To máš asi jako sko. Tak to ne. Co tam?
24 829, nechápu. Aha, malo 64, jsem s ním musel gigovat. Aha, Ender chest. Máme si ty knížky dát do Ender chest, tak jestli nějaký máš, tak si je tam dej. Hej, tu se jasně vyčaroval. Ty Já jsem, mapu. já jsem měl akorát jednu. Aha, mapu chceš? Máš mapu? Ukaž, co tam je. Bude ta mapa, ne? Vyhod to. Zone A, challenge, zone B, challenge, zone C. Where's guide? Vypadá to celkem zajímavě, ty jsi to viděl? Hej. Tak já tam taky do toho. Where's guide? Co? Mám tu zruši. 12 stránky se chcela písat. Joj. Tak pojď. Mám to zobrať? Co? O, to jsou ty challenge. Tady se ti to bude líbit. No, to nechám to radšej. Čo? Bocky mají na sobě Featherfall, se ti tam píše. Ale ty to nemusel překládat. Oh, 10. Protection 10. Fire protection, boss protection. Dobře, za to jde spojit i normálně. Jak to vůbec jdou takové vysoké enchanty? To bude nějak hems. To jsem já, je zase spam. To jsem já na té 1.5, které jsme robili ty boje. Jo, můžeme challenge přeskakovat, počkej. Zelená, jasně. Normal hard. Že jsme jich na to celkem. Asi nic. Nic. Asi musíme přes dveře. Já chcem zelenou, easy. Podle mě, já si myslím, že bychom mohli dát zelenou a žlutou. To bychom možná mohli dát bez problému, si myslím. No, dá si zupa. Tak jdeme. Tohle je, jakoby ty instrukce. Basic parkour training. Jo, jo, tady nějaký ty. To je těžké, to co pozrít. Vidím. Aha, spadním. Já jsem to sám, kdyby si spadnu. Ježišmarja, mě se to nerozběhlo, počkej. Já jsem mě stáčil mezerník. Sprinty, jasně. A mě se to předtím nerozběhlo. No, prostě já jsem to teďka taky dal. Co je tady? Sprint tips. Jasně, tady si máš dávat bacha, aby si nenarazil do těch sloupů. Čo jsem kýdavý? Jumping up. Kýdě tam psal. Můžeme skočit pouze jeden blok vysoko. Pojď. Co je tady, počkej. Co tam je? Můžeme se dostat na ten žebřík levo, ale nedostaneme se na ten žebřík napravo. Ale mu dám, že ne. Aha. Nemůže jít, to jsou dva bloky. Jsou to dva bloky, máš tam napsaný. Čas ani zubami nechytí. Takže teďka budeme skákat po žebříka. Na ty ruky. Počkej. To je definition. Dvoubok. To se nechce číst. A tu je to je asi jedna, která strana, ne? To je asi pro dvou určitě. Tady je dva bloky, tam je taky. Tak, to jsem tu. Ježišmarja, mě tam nevyšel, mě nevyšel krok, počkej. Mě napadl na jeden zátěh. Však já to taky dávám na jeden zátěh, ale říkal, mě nevyšel krok. Aha, no, jsem tu. Jsem tu. Teďka budeme skákat na protější zeď. Počkej, jak se tam děje? Jsou se rozběhou zle. Jak se skáče ze žebříku na žebřík? Počkej, jsem to zase zapomněl. Jo, že jsem s tom Já jsem taky spadnu ze žebříku na žebřík, počkej. Jasně, už vím, jak se na to skáče. Nesmí se rozebíhat, stačí jenom prostě skáčknout mezerník. Co je tady? Teďka máme líst, tak jasně takhle pozdě, že budeš líst. Jsem pavuk. To je jednoduchý, ani nemusíš držet mezerník, stačí Včko. Gratuluje nám. Chceš? Výborně. Já mám díky. Jeden. Dobré? No jo. Počkej, ten jeden tu necháme. Radši. Já nezavím. Stůj na... Aha, bych to udělal. A jsem to nestihl přečíst. Počkej, kde jsme? Jo, to jsme tady na začátku, že jíka doprava. Počkej, dáme si to do té ender chestky. Můžem. To má někde na začátku, myslím. A já doufám, že těch ender chestek takhle bude víc, to je dobrý nápad. Ty tam máš jeden diamant, já tam mám na toho. Já jsem u tebe neviděl ani jeden diamant. Ty už jsi šel do těch warpů? Jo, tu si. Warp command. Aha, challenge jedna. Tak kam jdem? Asi do Ačka, ne? Jak běž?
Musí se postavit na ten zlatý. No, aha, 2 sekundy, ale. No. Jsem tu. Set spawn, počkej. Set spawn. Mám. Zóna A, challenge 5, challenge 6, 7, 8. To je jedna. 4, 3, 2, 1, a tady je nějaká zóna A, to jsme asi byli, co? Zóna A. Ne, jsme byli tady v tom Warp Center. To je ta skupina, ne zóna. Počkej, Playground tam jsme byli. Teďka jsme měli teoreticky do dvojky. Kdy tady ten Playground, to byl teďka ten trénink. Teďka zkus To je dvojku. bo Já tu... basic dačo. Zkoušám to. Jestli chceš, tak to zkus. Ale pevně tam jsme teďka byli. Ne, je to jinde. Je to jinde? Tak já tam tu Je to taky. Creeper nebo Ghost, no. Taky nový oblíbený ghost. Co to je? A Ježišmarja. kamalika? Vyznáš se v tom? Kamalika? Tak to je česko, taky Jsme v kamalika. zóně A. Nether brána, challenge 5 až 8 je tady tudy. Takže tu budeme. Trénink je taky tam tudy. A challenge 1, 2, 3, 4 je tímhle tím směrem. Tak tu je challenge 2, 3, 4. Tak tady máš challenge 1 přímo. Kaj si. To je asi... No tu. Tady. Nevidím. Oh, tak to je těžký. Dvoje, držím radšej shift. Máme CDčko. Já ho zkusím pustit. Jaké? Tady to bílý takový. To nevím, co je. My bychom si to mohli dát hlasnější, tu hru. A taky neslyším. A všem to mám naplno, počkej. Já už to slyším. Slyšíš? Co to je? Nevím už. Si to dám na PS1. Aktivoval jsem ti Xbox. checkpoint. Xbox notebook. A jdu dál. A machala. Ne, kaj to sem, počkej. A mě nemačkej to tlačítko. Ne, radši se ho zmáčkni. Ne, však to má vyvrátit. Přišel, to si konej, chlapec. No, myslím, že jsem debil, že jsem tě neviděl, jak si to stlačil, že tě vrátil. Počkej, co to je? A machala. Nemáme být poblíž zdi, když sprintujeme, zpomalí nás to. No, nic Checkpoint. pomalý. Já jsem Chuck Norris. Mě nic nespomalí. Není to sorožec. A ty jsi... No, to je daleko. Já jsem se taky nerozběhl. Ale já jsem se nerozběhl, protože se mi to samo nerozběhlo. Jsem nečekal, tu je čekaj. Sekir, čekej. No dobré, jsem skočil kvůli těbe dole. A, naše oblíbený sloup, jestli pamatuju, jsme to měli v tom parkursku, tady ten sloup, to taky bylo, pamatuješ na začátku? Tak, skáču dolů, co tu je dál? A machala. Checkpoint. A, žebříky. Důvod. Stáž 5. Shift. Vydržel jsem se zamčet ty cedulky. Aha. Gorišová otočka teďka. Počkej, kam teďka? Jo, sem. Já gorišová točka teda. Nemusíš ani na žebřík, to skočíš rovnou na blok. Jsem ti, jak kdyby shodil, to poskočil. Checkpoint. Někdo zje pavuk po stěně, vypadni. Aha, tu nebyl pavuk. Co máš? Co máš s pavoukem, pane bože? Ne, já se spadnu. Já jsem nezapomněl zmáčknout shift. Tam bude jaká malá mucha. A to vyzeralo jak pavuk. Skoro jsem to neskočil. Aha, tam je checkpoint. Nice. Aha, mám jsem propad. Počkej, my jsme to možná dali, ne? Ne, to je další strana. Já jsem si myslel, že jsme tady byli. Nebyli. A dobře svítíš v tom modrém oblečení. No, a ty? Tady já. Ne! Špatná cesta. Tady toho zlatýho je napsáno špatná cesta. Ale já jsem to skočil. Wrong way. Počkej, teďka na žebřík nebo na blok? Já možná zkusím na žebřík. A kde Aha, jsi? tak na žebřík to nejde. Počkej, kudy se šlo? Jo, tady. Ježíš, já jsem tady skočil. Ty jsi spadnul? Jsem byl na konci. Sva, co se Hej. sa? To je vážně. Paráda. Hej, Ježíš Maria, já jsem si ho ze žebříku, ale jak se mi to mohlo podařit, pane bože, já už jsem na něm byl? Byl ne, jsem... jak skákat. To byl asi nějaký lak tady to. Hej, já jsem úplně zabudol. Hej, to je dlouhý CDčko, ještě furt mě to hraje. No. A machala. Ne, já jsem zase sletěl, jak jsem mohl spadnout, pane bože. Já to nechápu. Skočil jsi tam? Hej, on to skočil, to je šmejt. Ich bin. Schweine.
Ale ticho furt. Švajne kaput. Já dělám kapu, ty budeš brzo kapu, počkej. S tím Ne, měním mě. pane bože, to... já to snad neskočím, ten žebřík debilní. Hej, to bylo jak. Co tam máš teďka? Když nenatáčíš, tak aspoň popisuj. Tři prdele Glowstone. No jo, ze Kirovi oblíbený go. Ježišmarja, jak se skáká, jsem idiot. Pane tak jako bože. Ale... Jich tu je až příliš veľa. Tak čekej, babce, čekej. Babce, si musím mít tmu v té místnosti, kvůli tomu si tu dal toho toho. Čekej. A já uvažuji si to ten, ten žebřík nevykašu, že já jsem asi po pátý spadnu z něho. Mama. Já tě mám mama, pane bože, na kolikátý jsi skočil ty, prosím tě. What the fuck? A drž, pane bože. O, no, prosím. Musím a já si tady dám set home, já jsem teďka tady před tím vchodem, já si dám set home. Počkej, ne, to ne. A machala. Afganistan. Kde je tam ten cigán? Set home. Já dělám cigán. Je! Jo, dobrý, tady je ta voda, už jsem myslel, že jsem to přeskočil. Ne, ne, jich bin. Co pak, spadnul? Já to skáčem rebríky. Tvoje oblíbené. Žebříky jsou možná ještě horší než potky. Aha. A já už tam za chvilku budu za Kiry. Já jsem na prvýkrát to dobeho a zase to je Glowstone tady není. Ježiš, má se netrefím do vody. Máš Feather Falling X. Ne, jsem přes těba neviděl. Já to vyzkouším až tam. Hej, tady to je hodně hustý. A to je dobrá mapa, co? Jak to mohl spadnout? Jak? A já jsem to skočil. Tak já jsem cigán. A nadávej. Ten... A já jsem to dal, kámo. Na jeden, na poprvý. Musíš vždycky na začátek, já ti tady dám checkpoint. Pojď na checkpoint. Hej, co se tam zase kopeš? Kde se kopeš? Co tam zase děláš? Já mám checkpoint, bor. Aha. Hej, jasně. No, to je checkpoint, jasně. A machala Afganistan. Nezapomeň, že máme set home. Pane bože, co je tady zase vzduchu? Jo, tady mám bloky nad hlavou, jasně. Umeno set home. A jaký už používáš co? Ježišu Maria. Já ne, já jsem nechcel používat, lebo to je celkom... Ne, jas... What? To má teraz dobré buglo. Já jsem mohla úplně na rebrík a naraz mi to vrátilo. Počkej. Ne, jich byl. Jasně. Jasně, ty jsem tady, tady si dám set home, protože tady to bude ještě hodně otřesný. Jo, já jsem na žebříku, počkej, kam mám jako skočit sem, jo, ale jo, jde to, jde to. Kde mám teda zjist? Ty jsi kde? Je... Počkej, co tam je napsanýho? Look at the direction. Pojď se tam, kam směřují torčky, takže, jasně, tady máš vchod, tady je, tady vidíš, u torček, na konci torček máš vchod tam. Vidíš tam tu díru? U žebříku. U žebříku, musíš na žebřík? Jo, jsi tam. Tak čekej. Čekej. Však já čakám. Kaj si. Za pozorom, co jde dělej. Aha, tak tu ješ posledné. Poslední tady toho? Tak, já jsem teďka tady u žebříku, jak jsi skákal předtím, jak... Já jsem to přeskočil, ten žebřík. Pozri, co mám, pozri, co mám, pozri. Ne, nevím, nevidím. Kaj si. Tu je skvůl. Aha. Je, on má emeraldy. To bylo štěstí. Aha, a zoberám si dva, lebo jsem rebel. A mám dva, lebo tam bylo v tom i ten frame. Set home. To jsem ale. Tak, já už jsem tady taky. Hm? Je tady zase někde enter chesta, abys to tam dal? To máš. Díky. A já se tam. Zóna A, var. Ne dvojka. A, ua, aha. To je mapa. Já tam je Ender Chesta, dobrý. Však fitím. Co je čat? Tady je zóna 3. Kaj si? A to je... Počkej. Čekaj, kde jsi teďka? Tu? Já tě nevidím. Jo, tu jsi. Počkej, tu je ale. My potřebujeme teďka do dvojky, jsme byli v jedničce. Kde je dvojka? No, tak tu je dvojka, dvoj... od píše, tu... že... Zón B, C, D, challenge 2, 3, 4. 11 až 18.
No, ty... 1,7,8. Vidíš, tady je dvojka. A to je zóna A? Nevím. Co je tady napsanýho ještě? Stáž 2 až 8. 2,8. Počkej, kakám. Tady to nějaký. No, asi neskočíš. To je nějak, Nějaké... bude někudy jinudy. Počkej, to bude. Aha, tu je. Tady bude nějaký fíko. Aha, tady No. musíme asi. Tady musíme, ne, tady musíme. Ne, počkej, A já to se je to nevyznám. 2,6 stage. Tam je. Jo. Tu je. Tady se taky nikam Na nedostaneme světě. odsaď. Co je tady? Skok. Tu je 2,5. Mám Tu další mám. dívko. Červený. Yes, je dobré. 2,6. What the fuck? Slyšíš to? Tady je něco, ale Aha, tam se plus taky 2, 2. nedostaneme. Tam se taky nedostaneme, ale vevnitř nic není. Já nevím, kde máme jíst. Já taky ne, teda teďka mi to zase dobře dostalo. Co je tady to zase za sedůlku? 2, 2. Stáž 2,2, počkej, jak to se blížíme. 2,3. A je 2,3, tak to bude někde Počkej, tady. veď. Jsme debili. Proto jsou ty gombíky. Tak to zmáčky. Aha, vidíš. What the fuck, no, Ajka co dál, chápče. Nevidím, A jaký nevidím. ne? No, Ajka co dál? Ne, ale tu jsem byl, tu jsem vylezl vtedy. No však jo, tady jsme byli, tady ten most, přes který jsme šli. Počkej, co je tady napsanýho. Je 2-2. Tady mám 2,1, pojď. To je No. 2,1. Kaj to sem. No, nevidím. Zou, a. Musíme jít nahoru, jasně, po stromech. Stáž 11, what the fuck. To je jedno, já tu budem dačo skakať. Počkej. A jak se leze nahoru? Tu je. Jasně, tady teďka musíme, budeme skákat po stromech, za chvíli. No, sleduj, jsem tu. Aha, teď tudy, tak tu se trefit. Je tu? Jo, asi do toho, že dáme má šipky za sebe vnitř na tom skle. Stage 2-2, level 12. Jo. Nevím. Počkej. Je tu nějaký... Otevřu ty dveře. Ať máme checkpoint. Na strom. Teďka kam? Asi tu. A tam, hej. No. Stáž 2,3. Jasně, už to chápu. Hej, ale to je promakaná mapa, tady Jump to. up here. Toto. Jak by si zatím hodnotil tady tu mapu? 11 z 10. Jo, hodně promakaný to je. To Jině by pičo. to nebavilo stavět. Ty skáčeš z takový dálky. No, sleduj, já jsem tu. Ale dobré, no. Hej, mě se to zase nerozběhlo. Hej, já mám teďka docela lagy, asi tady začínám se dvou. Šetáme. Jsem tu, skáču dolů. Páčka, dveře. Jdem na 2,4. No tak, když mi tam otvoril páčku dvere, no tak páčka dvere more tu. Hej, Já jsem to to je nestačil. šmejt, vidíte ho. Ne, já jsem tam, ale... Počkej, Zekir. No. Aha, to musíš pozrieť. Aha, ale tady je pistol, jasný. Co? Kde jsi? Aha, si to viděl? Spiderwebs. Já tě na Spideru lepš. Tu som nemal skákať. Ne? Nein. Ale som tu. Musíš nahoru, ale máš žebříky furt. Choď. Tak pozor, já se musím soustředit. Počkej, kam jako teďka? Jo, tady... Tu? Ne. Zkusím čo sem dát tebe, co myslíš? Radši nebudu riskovat. Já jsem se letěl dolů! No podobně. Aspoň tady byl ten žebřík, že jsem se letěl úplně dolů. Byl naštvaný. Ne, dobrý. Dáš? Jsem zase tu, kde Dám jsem zde. byl. A tu. Já jsem to neskočil. Ne, já jsem úplně dole. A já jsem byl hore, já jsem byl hore. Hej, ty mi přinášaš smlouvu. No tak teď je úplně, teď jsem úplně dole. Taky? Hej, ale to není fér, ty já vždycky spadnu z toho žebříku úplně dolů. Tu jsem. Ty já přitom to je furt to samý, furt to je skákání do stejné vzdálenosti, jak proč to jednou skočím a jednou to neskočím? Ne, machalaka. Ne, já to nemůžu Hej, já skočit. neskočím už ani na ten druhý. Já už jsem zase dole. Taky. Ne, machalaka, gorišová otočka nevyšla.
No Hej, víš. já už neskočím na ten druhý, já se na to asi vyseru. A se na to vyseru, dám si Game Mode 1 a vyletím to. Protože jako tady na to fakt nemám nervy. Jo, Zeky, zatleskej mi, jsem na druhém žebříku. Já jsem byl hore. No, ale Já určitě jsem prostě. doskočil vedle. Ne, ne! Kde to jsem? Ne, já jsem tady na ten druhý žebřík. Ej, more, cigan. Ježišmarja, já se z toho spadnu, já už jsem zase nahoru nějak. Mám nějaký lák, já jsem byl už na zemi a pak se najednou potom lezl zase. Machala, jsem tu. Tak to prosím tě skoč, já se potom k tobě portnu, protože... To nejde fakt. Tak, teraz tu. A Pojď teraz si. tady musím na ten strom. Yes. Yes. Set home radšej. Dobré, jsem tu. Tak čekej. A já to nemám nervy. Jsem v vodě. Já jsem to vyzkoušel očurať. Takže kde jsme? Takže kam jsme to skočili? Skočili jsme sem? Jasně. Tady něco je, tady jsou nějaký dveře. To tady taky jasná. Jo, tady máš to, je to. Čiže asi tady začínám taky se duhom zase. Aha. A prostě, když mě to takhle nepůjde, tak prostě občas takhle exekuji portu. No, lobby jak. Stejně jako, že on se může portovat ke mně, což taky často Jsi viděl dělá. to? Jsi to viděl? Set home? A teraz kde? Máme my tady nebo? Pozor na mě. Nevidím. Nevidí to Na more. strom. Hej! Říkám, že máme skákat na strom a ty mě schodíš, ty jsi fakt. A já jsem spadl tak ticho. Kuslo. No tak. Vidíš, nevyplácí se někoho schazovat. A to mám home. Kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Co pak tě to naučili? No, ale že jsem to mám set home. Tak, checkpoint. Tak, Tu mám checkpoint. hecka. Hecka point. Checkpoint. Kam teďka na žebřík? Nemusím, žebřík nepotřebujeme. No, tady Geronimo! jsi. Ty piko. Tu? Hej, ale to je fakt dobrý. Tady ta mapa. Se mi mrtě líbí. Aj mě, hoci já mám lagy. Lagy, lagy. Lagy jsou to poslední. No, jsem tu. Jsem na stromě. Kaj teď. Na zaspou žebříka. To pakou žebříky. Ty piko, nevej toho žebříku, jak jsem to neskočil. Počkej, kam teď? Já jsem tu, tak kde? Jaký čekej. Já mám čas lagy, já se bojím, že spadnu brzo. Ne, Po stromech? ne, Kde ne, jsi? Jak ne. jsi tam dostal? Čekej. Počkej, kam teďka? Jo, tady je šipka. Aha, sem. Tady jsme byli už? Asi ne, co? Snad ne. Jo, tady jsme ještě nebyli, dobrý. Ne, já se spadnu. Já tu nemůžu skočit na rebrík. Ne. Tak vydrž, já ti hnedka předvedu, jak se to dělá. Je gorišová otočka. Aha. Aha, on je žebřík ze strany. Tak čekej. Uhni. No, prosím, jsem tady. Co zase nemůžeš? No, ne, já jsem tam spadl. Počkej. Jsou ty žebříky dva? Hej. Počkej, kam teďka? Kam teďka? Co tady je? Nahoru? Počkej, jak jako nahoru? Nechápu. Nechápu, jak jako nahoru? No, jsi tu taky, a teďka kam? Nevidím No, tu. teď už vidíš. Ty jsem tam plaha, plaha, machala. No, a jsem tu taky zase. No tak je, že se s těma vidím, hej, že? Ty se tam plaha. Nestěž. Ale uklidni se, to tady zase řveš, pane bože. Začínáš být nasadený, že to nemůžeš skočit. My si radši dáme zapíchnout tu modrou ovci, co máš na svým oblíbeným Ghostonu, hledej pokoj. Hej, machala, chamalakama, Afganistan. Já už jsem tam málem byl. Hej, já jsem to málem skočil na jeden zátah, i ten žebřík, i ten bok. Hej. Já, když bych se zmáčkl šif, tak tam jsem. Zase se spadnu ze žebříku, what the fuck? Zastěžuj, zastěžuj. Ne, já jsem spadl z rebríku, jsem držel shift, jsem Tam máš ten home? zase. Mě to pojde, já taky držím šif vždycky z toho žebříku sklouznu po straně. Jo, se Hej, naže. se nemůžem rozběhnout zase. Hej, tak teď jsem to měl hodně těsný. Ty piko. Ale jo, jsem tady. Žebřík. Tyhle, tady to je všude takhle po stranách, tak tady si užiješ. Chceš tak portnout sem, jak jsem já? Zase spadnem z rebríku, držím shift. Chceš portnout? Ne.
Ok, řekl jsi to sám. Počkej, kam teďka? Jo, jasně, na strom. Tak pojď, já tě potnu na tebe, na strom. Jasně. Už jsem pochopil tu šipku nahoru. A on se potnul sám. Už jsem pochopil tu šipku nahoru. Ok. Člověka po šutrech, to už je jednoduchý. Kaput. Ty si radši nastav. Hele, tady je vylečo, co nabízíš? Já ani nemůžu kliknout. Co Přeci nabízíš? jen. Za jeden emerald tři chleby. Máme tři emeraldy. Checkpoint. Na člověk to hrajeme na písmo. Je to sugoryšavé otáčky, no. No a zase žebříky na stromech, no to snad ne. Tam. Hej, já už jsem na druhém žebříku. Já jsem byl těž tu. No choď. Tak, kakej. Taky cestě ho nevidím, tak asi Já možná. jsem přesto taky neviděl, tak jsem taky nemohl skákat. Hej, jsem na třetím. Kam No, teď? Ne, to je furt takhle okolo. Seky, tak tady si užiješ ještě. Tady se ještě užiješ. Hej, to... Hej, já si teď zkusím nastavit sedhom, ale ono to podle mě nepůjde. To je škoda. to to spálně dole. No, ty jsi... Já. Tak vidíš, trošku nějakám spěcháš, pane bože, vidíš, že já skáču. Počkej, kam teďka? Aha, tu ještě jeden. Machala. Ne, nadarmo se tomu říká Gorišova otočka. Ale. Já se pomenujem Gory, že to budem skákat jako pizza. No, tak chci vidět, už tady ten nick mám zamluvený já, tím, že mám origo. A, Hovorím typiko! go. Hovorím Gory, že nie Goro. To je Vycigan. jedno. Ani nevíš, jak tady to jméno vzniklo, prosím tě. Jak toho Ale to kanálu. by ma zaujímalo. Co? To by ma zaujímalo, jak vzniklo. Jo. Gorilla. Jo, potom řeknu, až zatočíme. Prečo nie teraz? Věř mi, není to zas tak složitý. A prečo nie teraz? Co? Prečo Hej, nie tam je teraz? čistka. Tam je čistka. Prečo sa im povieš teraz? Ej. Mám to svý důvody. Ježišmarja, ne, ty pi... Co, že jsem ho sletěl? Hej, teď jsem tady zabalacoval, já jsem tady teďka bez čiltu prostě chodil po tom žebříku. Hej, já jsem se teďka jak mrtě leknul. Když to má svoje důvody, tak to potom nechce vědět. Zekir? Nechceš spadnout a jít tam pro tu čestku? Se u toho Ne. vesničana? U vesničana. Ne. Počkej, možná potom nějak dostanem. Ne, nedostanem asi. No, je za chvíli spadním. Ale na tebe čekám, pojď to dáš už. Už jsi vysoko. Je mám jistu? Ne, ještě po straně máš žebřík. To spadním. Neboj se, nespadneš. Jsi tam? Ne, já tam nemůžu skočit. No. No, a teďka teprve musíš naproti. Nesmíš se rozeběhnout, stačí normálně, Já no. nesmím se A rozběhnout a teďka buchně. tady. Ne. Typiko. Sra. Zkus pro Česku. Víš pro Česku, když už máš ten Game od 1. Co tam je? Diamond. Shine like a diamond. Nevím, co Hej, jsem ale to mal je tu. velká mapa. Ty ho tady odsa ti ro... Zekir? Máš No. rád kaktusy? Ne. Ale třeba po nich nebyl skákat, třeba tady jenom na okrasu ty kaktusy tam. Nevěřím. A, já jsem sletěl! Tak to je. Já jsem game od 1 a vrátím na ten žebřík. Já to nebudu úplně cheatovat. Já jsem si dal 10 plus. No, 10, 11, 10, zase tam si to pozri. Hej, mě zbývá poslední žebřík, to se mě děláš prdel. Poslední žebřík. Gratuluji. Aha, to je dobré urobeno, lebo tam je Ačko, že to je zóna A, tu je trojka, tam je peťka, štyrka. A kde jsi? No, já jsem tu hore na strome. Jo, tak pojď sem dolů. Vidíš mě? Počkej, Jsem tady dole. Když půjdeš na ten strom, tak jsem dole. Čekej, ne. vás. Machala. Mě Tady nějak. dvoj. V té dřevěné budově. Ani tvoje jméno nevidím. Já tvoje, jo, jsem pod tebou v dřevěné budově. Když jsme skákali po těch žebříkách, tak... No dobré, uskáčem. Kam jdeš? Nevím. No, rovně, rovně. Hej, vidíš, ne, jsem za sklem. Kde jsi teďka? Machala. Hej, jak jsme skákali po těch stromech teďka A nahoru. tam. No, tak pojď nahoru. A teraz kde? Tu. No, pojď, tady máš dveře. Aha.
Emeraldy 3 a tu bude čtvrtý. Mám to čurovo. Tak, no, tak se tady dál. The challenge, počkej. Stáš 11, to už jsme tak daleko. Ne, že to jsme začínali. To jsme začínali. Ne, nezačínali. Ano, to si pamätám. Nebo jo? Hej. Ty vole, tak kam teďka musíme jít? Machala. No, má. Počkej, my už jsme to možná dokončili. Pojď, pojď, tady máš teďka cestu a my jsme to už možná dokončili. Aha, prasa. Challenge 2, tak kde je challenge 3, počkej. Já zatím zkusím najít challenge 3. Já si to zaurobím screen. Challenge 2, Kať prasiatko. Počkej, co je tady, ne? Ho nemôžem hitnúť. Prečo ho nemôžem hitnúť? Počkej, bo je chcem hitnúť. Aha, už. Poď, behaj. Tam, tam je Goro, ne tu. Behaj. Chceš behať? Zberám s teba toto. Tak to. Koľko máš po srdiečka? No, to mne neslyšíš. Tu máš. Díky. Chcem na teba si sadnúť, prečo to nejde. Vidíme na teba božiť sa dole. Překvapivě. A som sa tam hore trafil. Tak nie. Ja asi jednou. Nie. Tak poď do trojky. Teďka máš ty svoje oblíbený kaktusy. Machala, Afganistan. Dobre, to tu nie. Nie. Je to, furt máš s tým Afganistánem dneska. V podstate o tebe neslyším nic inýho. Buď rád. Buď to tady nadáváš na Ghoststone, nebo na žebříky, nebo na, nebo tady mluvíš o Afganistánu. Fakt, neslyším od tebe nic jinýho. No, jak to musí. Zkus máš to tlačítko na tom diamantu. Čo? Zkus máš to tlačítko. No. Pojď, máš tady checkpoint. Tady máš checkpoint. Checkpoint, já to skočím. Ty zničím brnění. Ale nezničí, to má protection 10. No, kdyby tam má unbreaking. Můžeme přidělat. Počkej, kam teďka? Aha. Tak tohle se ti už vůbec nebude líbit. A máš kole Afganistáne? Čas jsem počul, že game mode 1. A dělám game mode 1, pane bože, nepodváděj furt. A jestli třeba příklad země, já jsem si ho dal akorát jednou. Game mode. Ale to bylo v minulým videu, neopakuj se. Já jsem ten kaktus přeskočil. Ne, no, do... ten kaktus přeskočil, nebo to píchá, má vo vzduchu aj. No, hodně věcí tady píchá. A, au, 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 dobrý, jsem na kaktusu. Aj zekýr, hejže. Tak. Cože? Tady není checkpoint. No do fuck off, tady to jako. A to čo je toto? A jak já tam mám skočit potom? Počkej, teďka nevím, teďka mám skočit nahoru nebo dolů? Tak jdu už toho palec skočit, jak mě poradíš. Mhm, už jdem. Když mám ani večet neumí. Pojď. No. Tady, nahoru nebo dolů na kaktus? Nebo na to před náma? Tak. To stačilo jenom sejít. Checkpoint. Kaktus. Píchačka. Kaktus. Píchačka. Dělám píchačka. teďka to bude home. Ne, to radši ne. Je Gorišová otočka. Home. Ale nějaká jiná. Bo... Ne. Ne, však skoč tam. Tak jo. Hop, hop. Tak, když vříky šli na jeden zátah, to je... Co tam je dole napsanýho? Taky nechci spadnout a přečíst mě dole celůku? Můžeš do prdele. Co jsi šel se mi taky tam přečti? Kdo spadne? Ty spadneš? Nebo tak, co jsi říkal? Takže tam ten checkpoint. Co tady je napsanýho? Já tak nemám checkpoint, v tom tam ještě někdo skakal. Aha. Tak to ne, jako jsem byl nějaký dveří. Je druhá říkal? A diamant. Nekrač furt hej, ty diamant. Hej, to skočit. Ale, máš set home, tak nestěžuj. Ale ne, vážně. Hej, já si... Nemám skočit, ale tu je... Iba bok a pol vysoké toto, takže tam neskočím. Vůd.
Aspoň vidíš, jak já jsem se cítil na té mapě In the Clouds. Jo, tak... Nebo jak se ta mapa jmenovala, už ani pořádně ne, myslím, že nějak tak In the Clouds. Au, au. Nesnáším kytky. Hej, já to brnění už mám skoro rozbitý. Nebo už tam je vidět, jak se rozbíjí. Tak to je moje. Zombici rozbíjají železné dvere. Vážně, já myslím, že ne. Tak se pojď pozrieť na mě, čo robím. Tak čekej. Tak, otvorím, máš checkpoint. Díky. To tam bylo ještě nahoře. Musím jít moc. Ale nechápem, když se tam schodně jdem pozrieť, jak jsem to mohl skočit. Nevím. Dobrý. Au, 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 nesnáším kaktusy, au, au. No, je to prostě. Je to povídeně, to tady píchá do řiti. Ale ani to zničit nemůžu. My musíme skákat po kaktusech. Hej, to, já jsem se na to chystal skočit, když mi jde. Že vraj to nemůže zničit. Jsem vyzkoušel. Že nemáš adventure jako já. Že nehraješ pro tvoje pravidel. Nemáš Game Mode 2? Já nemám Adventure. No. Prosím. Really? Au. Au, no. Au, au. No tak zvyk Game Mode 0 si dává mě. No už no. Musíš mi Game Mode 2. You don't say. No prostě to vzduchu. My musíme skákat po kaktusech a to nás bude píchat. A jak nás to bude píchat, tak se musíme rozeběhnout a skočit na další kaktus. A to je hrozně těžké. Sejte Minecraft, je taková nereálná hra, prostě skáka po kaktusech, protože už bys byl mrtvej tady za tu dobu. No zážíš ty kaktusy jsou tak... Umřel jsme to píchu a mě to úplně vyhodilo do vzduchu. Mě to taky píchá, vadí mi, jak se mi klepe obraz, kurník fix. No. Ty vole, to je halus, jak se mi klepe obraz. Hej! Sedu na to. Chceš se smát? Ne. Hej, nemohl jsi to skočit? No. Ty vole. Tak. Tu. Kaj si? Prečo se teraz musím... Proč se nemůžu na tebe potnout? Ne. Hej, to brnění já už jenom v polke iba. No, já taky pomalu, já už mám ve tři čtvrtě. Au. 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 Nasrať. Čekaj, tady to někde něco šlo? Nešlo tam nic? Nešlo. Au, au. Checkpoint. Hej, že... Hej, to... Ja pojdem iba za tým, a ja to nebudem skákať, mňa sa to brnenie zničí. A tu akože kde? Teď skáče kam? Počkej. Kde bol ten checkpoint? Tu? Ne, to není. Kde si měl ten checkpoint? Tu. Je tady. Já to zkusím proskákat. Tu je. A už něco praskne, tak ty kaktusy přeskočím a kašlu na to. Skáču, dokud něco nepraskne. Co mě až něco praskne, neskáču. Takhle, že to takhle se domluvíme, ne? To si myslím, že je férový. Ještě něco to... Vidíš, já už tam za chvilku budu. Já jsem to přeskočil do... Pr... Dělej. Skoč tam. Váčku páčku, ať lidi neřeknou. A tu jako čo? Asi vy tu si vyroste malinko. Ne, to máš jíst tak tu dookola. No a jako kam teďka? To se skočí na ten kaktus a to hnedka. To je jedno. Jak to zníš ten jeden kaktus nahoře? Nebo dva? Zníš dva? Ještě jeden? No díky. Já to zkusím poskákat. Kam teďka? Sem. A kam jako teďka? Teď mi řekni kam. To nevím. Počkej, já se vrátím sem. Hej. Já. No, mám jako skočit tak, au, au, au. Hej, ty kaktusy mě sedou. To je konec. Jo, tak to čekej. 3 plus 1 další emerald, tak. Jo. Otvor to. Kajde jsme, jo. Kde byla ta ender chesta, pojď to dát zpátky do ender chesty, co máme. Tak já už mám 3 emeraldy, 1 diamant, ale kde jsou ty tvoje věci?
4 dia a 7 emeraldů, tak to máme každý zvlášť. Aha, počkej, to není fér? Já jsem ti chtěl večerovat. Brnko. Co chceš zabrat? Nové brnění. Čekej. Já si spojím. Aha, o tady budeme mít enchant. Fuk. Já mám helmu už na čtvrtině jenom, tak já si vezmu taky nový. Počkej, kde ho tam hodím naspäť. A vezmu si tady to. Mapu si zoberiem a pozrám si to tu. A jsme tam. A máme nový. No, já tě vidím, že jsi úplně indě. Jo, k ní to hoď, já to zkusím taky se mrknout na tebe. Já na soba dva vidím u sebe, takže nevím. Já tě vidím, věř kde, počkej, já ti urobím screen, hoď mi to. Jasně? Hoď mi to. Já se ho ti napiju. Tak už nás vidím zase. Tak to je jedno. No hoď to tam. Tak. Ten kaktus tu svině jedno. Tak ho někam polož. Ať už je klid. Tam je. Abo já ho dám náspäť. Aby se... No, upícha. I, to je jedno. On tu tady, vidíš to bol. Aha. Co tady, co nás čeká? Co je tady? Challenge progress, au. Hej, počkej, hej, to je dobrý, on se nám tady dosvítí, co už jsme zvládli ty torčky. Já, to je nádherně vymyšlený. To je jako to. Challenge 4 nás teďka. The library. The dropper, jak to znáš. Tam to je těž. Jo. Tak Iba počkej. Chceš mít trošku. Aha. Musíš far dohlednout si. Já všiml jsem si z toho, že vždycky ty věže, že mají na sobě číslo z těch ghoststoneů. Vtedy jsem to hovoril. Aha. Tak super. Aha. Počkej, tak já zkusím najít. No dobrý, no dobrý, dobrý. Tam je Ačko. Dobrý jako. No já vidím Ačko. A já hledám, čtyřku teďka, tam je pětka. To je trice. No to bude ten začátek, ale to je nějaká zlatá kostka. Jaj, to je dobře hluboký. Ty kýr? Tu. A tady se pojď podívat. Tvoj halus. Tady je. Vyzkoušáme Featherfoing. Funguje. Skoč tu. No jasně, já zabiju se, viď? Ne. Featherfoing X, asi těžko. Kolko? Srdíčko a půl. A mě ani nic, že já jsem to musel rozbít. Parkour Master. Jak jdem nahoru? Buff. To je buff, buff. Aha, to je buff. Ne, to je BF4. Ale... To je BF3. No, Battlefield 3. Jasně, jsou nějaký ty, kteří to úplně zvládli nejlíp tu mapu. Je to nějaká asi rekordu. Tak to je asi konec. To je Battlefield 2. Počkej, já se mrknu. A ty píčo, musel jsem ty díry nechat. Zase se tě úplně dolů. Ale počkej, já tady jsou i podle zemí. Hele, tak jeden Čech tady je. Druhý Čech tady je. Takže tady jsou dva Češi v prostředním patře, jdu nahoru. Aha, tady nejsou uvedený země, BF1. No ty vole, spadnu a ještě jsem před tebou, no. Jak to děláš, pane bože? No, lebo já jsem skočil dole, na těch Čechů. Tam je šestka, počkej, já hledám teďka čtyřku, musím najít čtyřku. Je to, je to. Ukončíme to. Kde jsi? Za tebou chodím. Aha, au. Sedm, no jo, já tě vidím, pane bože, hej, uklidni se. Jdeme u mlátičku. Osm. V tom bychom se asi nezabili. To ne. A když tak by to hodně bylo. Change weather, change time, au. Zavadzáš. No ty mě taky. Já dám teďka čtyřku. Jo. Vyčarujem tu bedničku. Aha, postěl. Nic nebudeš čarovat, co bys... Já se pojám nahoru, kde je ta čtyřka. Ježišmane, to je hodně... Já mám čtyřku. Pojď za mnou, vidíš mě? Hej, tak pojď, pojď po silnici, no spíš po těch ghoststonech a tady máš čtyřku přímo před sebou. Ježiši, to je Ježišmarja, cestu širokou jak kráva tam máš a netrefíš se tam, no tak. Lebo já jsem pozeral na těba. Ale, říkal jsem běž po cestě, no tak. Proč se na mě díval, jsem říkal, že běž po cestě, au, au, hej, uklidni se. Au, au. Hej, ládí, ládí. Nějaký klíště tady kouši do řiti. Ani.
Hej, kašlem na to, pojď, ještě tady to zkusí proskákat, pak když tak ukončíme to video. Zlobek. Hej, jak mě odhodíš tak daleko, já to jenom takový kousíček, to není fér. Lebo se rozběhnem. Můžem tě teda zbuchnout? Tady s tím. Hej! No dobré, skáč. No tak. Nech, bude, ty jsi si... Hej, když vejde, tak čekej. Umři, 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 umři. Ty potom pošlem screen z mojho skyboku. OK. No vidíš. To tam mám už trošku viac zrobit. Au. Rychlo, preč? Proč? Bojíš se, že tě schodím? Já jsem si zdobral set home. Hej, já tě nemůžu vytnout, ty lák. Ani asi. Já. Au. Už. Hej, to je šmejt. On má vždycky jaký štígro. Vidíte ho, jaký má ten šmejt vždycky. Já spadnu. Amatér. Já mám tu set home. Amatér. A tady mám čistku. A hned další CDčko, jak já ho pustím. Slyšíš? A ľady, hej, trošku. On je jak ty všechno tichý, pane bože, proč jsou všechny CDčka takový tichý? Aha, tu je mushroom kráva. Jo. Hej, víš, co by mohli udělat, že by mohli přidat do Minecraftu? No. Že jak máš ty CDčka, že by bylo CDčko, že jsi prostě do té složky tečka Minecraft hrál svoje MP3 a pouštěl by si z MP3. Ale to můj bucket chce z music normálně. Jo. Já jsem si to raz dal. Tak já vymýšlím nový věci, prosím tě. Hej, počkej, kde je ten checkpoint, jo tu. Hej, tady je čistka. Našel jsem čistku a mám diamant. No a já mám 7, či 4 a 7 emeraldy. To je daleko. Ty to vždycky všechno vyčoruješ. Jo, to je zajímavý CDčko tady to. To zní hodně v době. Hej, tam je 30, pane bože. Hej, to jsou ty... prostě jsem na tom boku. Hej, pej se, kolik to ještě bude. Tam je 30, 31. A chceš to celé jako? Já jsem i moc po krajině nekouká, věříš? Čo? No, prosím, jsem tady na poprvý. Ty tady skáčeš na třikrát a neskočíš tam. Ale viděl, prostě jsem na tom boku a hej, co to tam ničíš? Nic. Ale pozri, je tam prostě nemůžem doskočit. Rozeběhni se a skoč. No, veď... A je... Hej, tak těžký skočíš 4 boky. A ještě než to máš jeden dolů. No, ale já jsem prostě na tom boku a mě to shodí. No konečně. A se tě chtěl portovat. Rozbíja. Hej! Šmejde, já tam nemám checkpoint. Tu máš checkpoint. No to já set home, že tam nemám. No jsem ti tam otvoril, no. No a. Choď tam potom rubriku, no choď! Tak jim, že vříklo se. Stal jsem ale, pane bože. Aha, tady mám pracovou bok. Tak to bude ještě hodně velká sranda. Jo, jsem to dokončil. Já jsem si buchl do myši a opravdu to. Ne. Ne! Hej! Jsem schopný skočit? Tak, mě vezmi tu. No. Set home. Hop. No, to jsem robil dobře, Hej, já nejsem schopný to skočit už. Nejsi schopný to skočit? Ne. Skopně? 53 minut mám. Tak to ukončíme? Oh, jo, však říkám, tady to rozkáčeme a ukončíme to. Okay. Bylo to bude takový delší videjko. Nebylo by to poprvé, když jsme natáčeli přes hodinu. Víš co, na ten první biome box to má asi hodinu 10, myslím to video. Mám to tež? Kvůli tebe. Kvůli mě? Já nevím, kdo mě tam potom na konci musel mlátit a nechtěl to ukončit. Ne, jak jsem mrkli na to video. No, nebudem ti dávat vidění. Ale... jako kdyby ses nekoukal na každý video. No ne. Kecáš. Na každý ne, na každý ne. Tak já myslím na každý se, kdy hrajeme spolu. Ale. Každý. Tak jo, skáčeme. Ej!
Ty šmejde, tak počkej, až tam dostanu. Počkej, až tam dostanu, tak mě bude jedno, kde budeš. Já schodím taky. Ne. Nechaj ne. Hej, to má taky štěstí, to je šmejd. Hej, ne, táhni, ty šmejde. Ne. Kde jsem to byl? Zekýr. Zekýr. A já tě můžu jít to nějak. Spadni. Ty šmejde, kam z toho se strčilo, to bude kde jsem. Je to nějaký šmejt. Sledhou. Počkej, kde to mám? Tři. Ježiš, má nás letím zase. Sám, no to snad není možné, až tady tomu Zekira spadnu. Takže to bude. Home? A zkusíme skočit ty žebříky už teďka. Já to přeskočím! Jedna, dvě, Zekir tady, umře. No, umřeš. Počkej, já se ho dostanu. Ne, ne. Stromy, jeden strom, druhý strom, ježišmarja. To je laba. Ne, táhni. Táhni! Počkej, já si dám se dvou a už jdu na tebe. Počkej, home? A jsem? Kde pak jsem? Kurňa, kde jsem? To ne, to jsme si neujednali. Au, hej! Táhni ty šmejde! Já chci normálně proskákat, pochop to. Dobré. No jo, teda za kohare. Ne. Hej, jaký ten má štígro? Vidíte ho prostě, to je takový hauzák tady to. Ten to vždycky tak nějak skočí. To je hrozný hauzák. Neuspadí. Počkej. Konečně tě jde hitovat, tak a máš to. Myslím, že mi to asi nevadí. Jaký ne. Já mám sedm totiž kousíček od tebe. Seduj. Home. A jsem tu. No teraz nevím, jako, že tu keď skočím, ale pod... Aha. Pak jdou na žebřík, máš před sebou zase. Geronimo! Jsem na žebříku. Tak, jsem tu. Já jsem to neskočil. No to ničíš. Hej. Hej, já jsem tam byl na tom boku. Tak to ne. Ani. A díky. Jsem home. No. No tak dobrý, stačí. Hej, uklidni se. Říká, že stačí. Hej. Ani. No, tak spokojený. Já nepojdeš tu. Myslíš? Už neudělám tu chybu, že bych šel dopředu. Ne, chybí. Hej. Kolik máš na brnění? Ještě dost. Já taky. Už ho nebaví. Papa. Ne. Hej, ty má taky štěstí, jak mohl přeskočit vodu. Ne, táhni. To už mohl to ani neskočit. Hej, víš o tom, že je trestem. Táhni. No, pojď. Ahoj. Spadni. Koní viditelný. Kdyby si byl. Klid. Kdyby si byl. Nevidíš, smrzněš tam. Já vidím, smrzně. Tam, spadni. Jo. Dobro, pojďme skákat. Ne. Už klut.
Tak to ukončíme. Dobré. Tak pojď sem. Jo, tak my to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, hlavně jaká se na konci ty naše fighty, že to si myslím, že už je klasika, nech to. No, spaní nějaký. A zase někdy, ahoj. Čus.